Je tady lekce, která je důležitá, tobě se nechce, neházej flintu do žita, budeš se bavit, budeš se hodně teď plávit, pojďme se učit, jdem na Just Two. Pojďme se spolu, vážení přátelé, podívat na Just Two, protože je to kurevsky důležitý. Já tě vítám u nejnovějšího YouTube videa, zase jsem nafrčený jak to hovado a vítám tě. Dej mi like ještě než začneme, dej mi komentář, protože do toho vkládám maximum ze sebe, jak vidíš. No nic, zase se uklidníme, jdem na to. Víš, co je to Paretovo pravidlo, brácho? To jsme se učili na ekonomce, protože jsem v vysokoškolách, tak ti to teďka vysvětlím. Wilfred Pareto, italský matematik a statistik, aspoň teda pokud jsem ve škole dával trochu pozor, přišel na to, že málo vstupů ovlivňuje většinu výstupů. Proto se tomu pravidlu někdy říká 20 na 80. Že 20% věcí ovlivní 80% výsledků. U firmy 20% produktů vydělá 80% peněz. V angličtině 20% slovíček tvoří 80% jazyka. A takhle to prostě v tom životě funguje. I u gramatických pravidel. Češi toho kurvy v gramatice opravdu hodně. A já vám nemůžu vysvětlovat všechno, respektive můžu, ale bude to trvat hodně dlouho. A měli bychom začít téma věcma, které jsou fakt strašně častý. A to je právě tématika YouTube. Pokud jsi aspoň trošičku pokročilej a řeknu ti, že YouTube používáme pro věci, které dřív bejvávaly a teď už nejsou, anebo taky pro věci, na který jsem zvyklej, tak mi to jako odkejvěš, jakože ha, to je jasný. No jo, tak proč to všichni chybujete, když je to tak jasný? Pojďme se na to v klidu podívat. Zapomeň teďka na slovo use ve smyslu používat, jo? I use this computer to write emails. To nechci, používám tento počítač, abych psal e-maily. Kořen slova usu z latiny znamená, že je něco obvyklé. My taky v češtině říkáme takový hezký slovo, že je něco nějaký úzus, jo? To je právě to usus, že je něco obvyklé, že se něco nějak dělá. My to známe například ve slově usually, že jo? Usually je obvykle, nebo třeba... Už nevím, takže jak chceš teď v tom YouTube videu pokračovat, chudák střihač ty vole, víš? No nevím, usually ti musí stačit, jo? Každopádně to usu znamená to, že něco obvyklý. A buď pro mě v minulosti bylo něco obvyklé, tím pádem dřív jsem to dělával, anebo teď je to pro mě obvyklé a proto to do češtiny překládám jako, že jsem na to zvyklý. Bývával jsem tlustej a jsem zvyklý, že jsem tlustej. Obě dvě ty věty používají used to, ale každý úplně jinak. Let's go. Nejlepší kurzy Kubova English.cz. Tak si je kupuj, nekupuj si ten fet, ať si dobrej a nejsi světej jak blbec. No nic, prostě kup si moje kurzy, pokud chceš mluvit anglicky dobře, jsou zábavný, budou tě bavit, vztahuje se na ně, by the way, garance vrácení peněz, to znamená, když zjistíš, že ti to nevyhovuje. OK, tak odepíšu ti, bráchu, sice nemáš vkus, ale posílám ti prachy zpátky. Takže www.kuboanglish.cz, čus, pokračujeme video. Tak nejdřív ta jednodušší varianta toho, že něco bejvávalo. Jak by byla věta, dřív jsem si myslel, že rozumím ženám. Takže to, co my vyjádříme jednoduše s jedním slovem dřív, po případě můžeme říct takový to myslíval jsem si, jo, když ale to nikdo neříká, reálně to vyjadřujeme slovem dřív, tak to v angličtině vyjádříme pomocí toho času, used to. Jak píše Honza Pospíšil v chatu, I used to think that I understand women. I used to think that I know what women want. Dřív jsem si myslel, že vím, co ženy chtějí. Takže prostě není co řešit. Já tam mrsknu osobu, I, pak to used to a za to dám sloveso. A tím prostě vyjadřuju, že jsem něco dřív dělával. Například, hey, you see that chick? Vidíš tu holku? She used to be a man. Ona dřív byla chlap, teď už není, protože jí komplet fikli. Poslední věta na přeložení, abych si byl jistý, že tomu rozumíš. Lidé dřív věřívávali, že země je plochá. Jasně, není co vymýšlet. Podmět, people, used to. A pak sloveso, used to think that the earth is, musíme vědět, jak se řekne plochý, flat. Můžeme říct i o holkách, že jo, třeba moje manželka, zdravím. Ne, abyste si nemysleli, moje manželka má křivky na těch správných místech, kde já to ocením. Nejsme všichni ujetí horňáci, to jenom tak. A už od toho jdu pryč radši. Jestli jsi už teďka zmatený jak lesní včela po postřiku, tak to prosím tě radši vypni, vyser se na to, by si pustí ordinaci v růžový zahradě, protože my jdeme dál a teď teprve začne ta sranda. Takže když vezmem větu I used to play PlayStation, znamená to, dřív pro mě bylo obvyklé, uzus, jo, že jsem hrál PlayStation. Ale když si říct, jsem zvyklý,
hrát PlayStation, tak to řeknu jinak. Tak Honza mi to přeložil a udělal mi v tom přesně tu samou chybu, díky za ní, kámo, kterou v tom dělají všichni Češi. Řekl I am, řekl správně, já jsem zvyklý, I am used to, a pak řekl play PlayStation. To je blbě a správně to jsem zvyklý doslova na hraní. I am used to, přesně tak, jak píše Kiwi, je tam gerundium. I am used to playing PlayStation. Takže když si ty dvě věty zkusíme takhle dát, tak vidíme, že tam jsou dva základní rozdíly. Ty pravý, když jsem zvyklý, tak tam dám I am used to, to je jasný. A jsem zvyklý na co? Hraní. Takže tam bude gerundium. Takže jsou tam dva rozdíly. Je tam sloveso být a na konci je tam gerundium. Nemůžeme zapomínat ani na jednu z těch dvou věcí a podle toho právě poznáme, co se ten rodilý mluvčí snaží sdělit. Jestli dřív něco dělal, nebo že teď je zvyklý něco dělat. Odběr. Já chci tvůj odběr. Jestli se ti líbí content, tak mi ho dáš, tyrirí, pam pam píradám. Šuptám s tím odběrem, pokračujeme dál. Takže věta. Moje manželka je zvyklá se o všechno starat, jak už to tak v každé správné domácnosti bývá. Moje manželka je zvyklá se o všechno starat. Přelož mi to. Já jsem teda záměrně zvolil trošku složitější větu. Pokud si neřekl, my wife is used to taking care of everything. Pokud jsi řekl cokoliv jinýho, z největší pravděpodobnosti je to špatně. Doufám, že si tam zkusil někam strčit ten ink a že si řekl my wife is. To jsou důležitý věci. A pak musíme samozřejmě vědět, jak se správně řekne starat se o věci. A to je take care of a ne care about, jak mi tam všichni píšou do komentáře. Na to uděláme samostatný video. Chcete udělat samostatný video na rozdíl mezi take care of a care about? Přijde mi, že Čechům se to strašně moc motá. Doufám, že je to aspoň trochu jasný, jinak to be used to jde říct i v jiných časech, takže byl jsem zvyklý, bude logicky jak. Jak bude věta? Byl jsem zvyklý vstávat v 7. Samozřejmě, že můžu říct I used to, jo, ta původní varianta, I used to get up at 7, ale chci říct byl jsem zvyklý je I am used to getting, jo, je tam ink, I'm used to getting up at 7 a.m. A když jsem byl zvyklý, kam bych tam asi tak mohl dát tu minulost, když to bylo původně I am used to? Přesně tak. Jseš velice chytrý student, máš u mě jedničku, posílám pusu. I was used to getting up at 7 a.m. Byl jsem dřív zvyklý. I used to be fat, dřív jsem byl tlustý. A I am used to being fat, jsem zvyklý. Dvě různý věci, nemontejme to dohromady. Jáchyme, to platí pro tebe. Pokud jsme pochopili základní školu, I used to be fat, tomu střední školu, I am used to being, jsem zvyklý být tlustý. No, jsou i takový lidi, kteří se na to zvykli, smířil se svým osudem, já jsem se rozhodl zhubnout, more. Tak se teď můžeme vrhnout na vejšku a to je zvyknout si. Budeme tam pracovat s tou středoškolskou variantou, jsem zvyklý, no, protože to je tomu podobný, ale nechci říct jsem zvyklý, ale třeba zvykám si, nebo zvyknu jsem si, nebo budu se zvykat. Budu se zvykat, já mluvím jak idiot. Tak co? Co nová práce? A ty mi chceš odpovědět, no, pořád si na to zvykám. A napovím, že to zvykání je taková změna stavu. A změna stavu se nejčastěji vyjadřuje v angličtině pomocí slovesa get, že jo? Get angry, nasrat se, to je změna stavu. Get lost, ztratit se, změna stavu. Přesně tak, jak píšou lidi v komentářích, I'm still, pořád ještě, I am getting used to it. I am getting, protože teď to trvá, teď je to průběh, tak průběhový čas bys měl znát, pokud se koukáš na tohle z toho video. I'm getting used to it. No a teď tam nemusí být it, může tam být I'm still getting used to my new job. Ale když bychom to nechali s tím slovesem, tak zase tam to sloveso bude jaký. Když bych řekl teda zvykám si na vstávání. Jo, zůstanem, ať to je jednoduchý, zůstanem v tom průběhu. Právě teď děje to, že si zvykám na vstávání, doslova ti napovídám, jo, zvykám si vstávat v 7. Ale v angličtině řeknu, zvykám si na vstávání v 7. Jak bude tahle věta? I'm getting used to, a teď aby tam nebylo dvakrát get, třeba waking up. Jo, ale to sloveso musí být v ingu. I am getting used to, právě teď probíhá to, že si zvykám, na vstávání. I'm getting used to waking up early. A stejně tak, jestli si vzpomínáš, když jsme řešili být zvyklý,
Tak můžu říct, já jsem zvyklý, I am used to. A byl jsem zvyklý, I was used to. Měnilo se nám to sloveso be. Ale tady už žádný be není, tady je get. Že jo, zvyknout, změna stavu. A teď ty tu minulost v tom, že jsi zvyknul, právě uděláš v tom get. A my musíme vědět, jak se udělá minulost ze slovesa get. Kuba Mašík správně píše, I got used to it. Jo, takže třeba zvykl jsem si vstávat, I got used to, a teďka musíme vědět, že to tam je v tom ingu, I got used to waking up early. Zvykl jsem si. Přijdeš ze základní školy na střední a najednou zjistíš, že se jaksi musíš učit. Jseš toho v piči, přijdeš za mnou, Kuba. Tom gimpu je to hrozně těžký. A já ti řeknu, ty vole, klid, na to si zvykneš. Jak bude věta, na to si zvykneš. A pořád tam máme to zvykání, takže tam to bude to get, ale teďka je to v jakém čase? Budoucnost, takže to tam musíme někam strčit, tu budoucnost. Effenberger správně píše, you will get used to it, ale my z minulého videa víme, že stačí říct you'll. You'll get used to it, okay? I'll never get used to that guy. Na něj si nikdy nezvyknu. A nebo to můžu použít is going to. You're gonna get used to it, dude. It'll get easier. Ono to bude postupem času lehčí. Takže pojďme to všechno jednoduše zrekapitulovat. Ono si to musí sednout, ono se to musí učesat. A tak jako na tom MMAčku, prostě musíš to tisíckrát tam udělat, vole, aby to šlo, jo? Takže, drill. Dřív jsem mluvil španělsky. První věta, jednoduchá základka. Mrsknu tam jenom osobu. Used to a sloveso, jasný. Zbývávalo už není a všechno se to mění. I ty, i já. Nevím, jak to je dál. Každopádně, co bývávalo už není, vyjádříme jenom used to a sloveso. Žádný I was used to, nic takovýho, nekomplikujem to. I used to speak Spanish. Dřív jsem mluvil, teď už nemluvím. Naproti tomu, a dáme si to v záporu, ať je to zajímavý, ale jako ne, že bych tě chtěl komplikovat, ale aby jsme viděli, jak ty věty můžou vypadat. Můj táta není zvyklý mluvit. Takže původně bylo, že něco v minulosti bylo obvyklé, proto ten usus, proto used to, a teď je, že někdo je zvyklý. Proto je to, on pro ně je obvyklý teď. Takže můj táta není zvyklý mluvit španělsky. A právě už mi tam skáčou ty komentáře s tou jednou důležitou chybou. Když někdo je zvyklý, he is used to. Když není zvyklý, he is not used to. Ale je zvyklý na, a nemůžu říct, on je zvyklý na mluvit, ale musím říct, on není zvyklý na mluvení, a proto to bude vypadat jak? He is not used to speak. Mega chválím všechny, kteří se opravili. He's not used to speaking Spanish. Vím, že je to komplikovaný, ale když si ty věty zase dáme k sobě, tak vidíme, že jsou tam dva rozdíly. Je tam sloveso být a na konci je ten ing. V tom případě, pokud chceme říct, že je někdo na něco zvyklý. Ondra Urban mi teďka poslal nějaký giftík, nějaký vole mincičky na TikToku a říká, že je zvyklý posílat věci. A řekl, I am used to, a my víme, že musíme říct, jsem zvyklý na posílání. On napsal, I'm used to send. Je to malá chyba, ale mělo by tam být I'm used to sending. Jo? Já chápu, proč se to Čechům motá, protože tam vidějí to, a když vidějí to, tak vidí, že to speak, to kill. A nikdy není to killing. Jenomže to to se váže k tomu used to. Jasný? Nebo respektive to není ta infinitivní vazba, takový to to say, to kill, to love, ale je to na, jako vůči komu čemu. Jsem zvyklý na, nebo k, vole, posílání. I'm used to sending. Proto to tam je to to a ing, jenom aby jsme to chápali. Takže přestěhovali jsme se do Španělska a teď chci říct, že moje rodina si zvyká mluvit. Ale neříkám zvyká mluvit, ale říkám zvyká na mluvení. Dvě věci. Zvykat, změna stavu pomocí slovesa get. A pokud se to děje právě teď, tak to get, to musí patřičně taky o tom informovat toho posluchače, takže tam někde musí být vyjádřený průběh. Jak bude věta? Moje rodina si zvyká mluvit španělsky. Zvyká na mluvení. Moje rodina je zvykající na mluvení španělsky. Víc už ti nenapovím. Upřímně řečeno, teď tady čekuju živě ten chat a lidi to pořád trápí. Ono tohle je takový dosti analytický, ale dobrá zpráva je, že to stačí trošku podrilit, ale dobrá zpráva je, že se to fakt dá natrénovat. Nestresuj se, pokud v tom stále děláš chyby. Ta věta je správně. My family is getting used to speaking Spanish. Ano, je to hnus, ale je to tak a používá se to. Možná i doporučuji jako to pauzovat, zkusit si to napsat, pak to zase pustit, prostě si s tím hrát, jo, jako nekoukáš se na fyzi, jo, nic proti fyzimu, ale tohle je občas trošku jako náročnější, že? Bio challenge, tak? Ketchup! A poslední tréninková věta, zvykl jsem si Kubovi lajkovat videa. Jak bude tahle věta, při té příležitosti samozřejmě tam dej like, pokud potřebuješ, dej si tam na dvě vteřiny pauzu, aby se nad tím zamyslel. Potřebujem tam dát
zvyknout pomocí změny stavu, ale to zvyknutí je v minulosti. Zvykl jsem si na dávání lajku. A jestli tam, hej hoši, ty si jen napíšiš si to před sebe, to v čem děláš nejčastěji z té chyby, a než tu větu vyřkneš, tak se podívej, jestli tam nemáš chuť udělat jednu z těch chyb, protože je to furt dokola to samý. Máme tady první správnou větu. I got used to giving likes, jasně, anebo liking, jo? Ale každopádně to sloveso je v ingu. Moc chválím Honzo, moc chválím Kikobaly, super, máte to všichni správně. I'm used to liking Kuba's videos. Děcka, to je z dnešní lekce všechno. Těším se na vás v mých kurzech a mějte se krásně. Dejte vědět, jestli vám to pomohlo a jestli vás to bavilo. Čus.